Rád bych vám představil jednu z našich realizací. Do této krásné venkovské zahrady jsme dodali kovanou bránu, zábradlí na terasu a poklopy na studnu. Na začátku jsme vše přesně zaměřili, připravili grafický návrh a cenovou nabídku. Společně se zákazníkem jsme návrh doladili do finální podoby. U všech výrobků v této zahradě jsme dbali na zachování jednotného rukopisu. Železo je potřeba chránit před korozí. Z toho důvodu jsou všechny výrobky pozinkované, následně zdrsněny svípováním a chemicky odmaštěny. Poté je nanesena vypalovací prášková barva v síle okolo 120 mikronů. Barva má skvělou odolnost vůči poškrábání a barevnou stálost. Povrchová úprava je tak naprosto bezúdržbová a s dlouhou životností. Ozdoby jsou ručně kované z plných ocelových tyčí. Hlavy nýtů jsou za tepla rozkované a spojují tyče bez nutnosti svařování. Panty jsou řešené tak, aby se branka dala otevírat o 180 stupňů a v otevřené poloze je zajištěna zarážkami. Na zahradě se nachází několik snutní, na které jsme vyrobili ozdobné a funkční prvky, jako je lavička, zateplený poklop s odtokem vody a kované mříže.